Je potřeba nějakou kontrolu udělat. Mám velká očekávání. Lizec praví: Vlastně dost často trpí na červy. Ano, je to tak. Jsou krásně zdraví, takže velká radost. Předpisovou růžovku. Podívejte se, sezóna inverzí je tady. Já ty velké kusy už nechávám lesu. Mám tady další krásný nález. Bohužel už je příliš starý na to, abych ho dávala do košíku. Tak jo, já jsem se dneska už usadila. No a pokud chcete mít moje recepty na papíru, tak určitě mrkněte na moji novou kuchařku.